Konopí seté. Botanici ho definují jako teplomilnou jednoletou dvouděložnou rostlinu z čeleděk konopovitých s širokým hospodářským využitím. Jenže konopí má také psychoaktivní účinky, pro které se řadí mezi rostliny, jejichž pěstování a konzumaci postihuje trestní zákoník. Je to zkrátka bylina opředená mnoha mýty, legendami a stereotypy. Zakázané ovoce, které nejlépe chutná. S produkty z konopí se však už zcela legálně v českých obchodech setkáte. Nejde o marihuanu nebo hašiš, nýbrž o konopné oblečení, potraviny a kosmetiku. Právě na využití konopí v kosmetickém průmyslu vsadil Jan Janovský, majitel teplické společnosti Canaderm. Marihuana je sušené okvětí z konopí indického. My zpracováváme konopí seté, které se zpracovává jak pro vlákno, tak pro semeno. A představte si, že semínko ani v konopí seté, ani v konopí indické neobsahuje nic omamného. Ty omamné látky, ten sporný tetrahydrokanabinol, krátce zvaný THC, se vyskytuje pouze v pryskyřici samotné rostliny, ale v semínku se nevyskytuje, jak už jsem říkal. A my zpracováváme semínko a extrahujeme z něj vzácný a cenný konopný olej, a tento konopný olej je základní ingrediencí ve všech našich produktech. Zní to jednoduše a přitom vědecky. Jak to ale bývá, i za těmito vědomostmi stojí velmi praktická, lidská a bolestná zkušenost. Už je tomu tak 10 let, kdy jako klasický dospělý Honza jsem se setkal s Mariánkou, jako s cigaretou, ale jelikož mi zvědovost nedala, tak jsem samozřejmě začal bádat, co jsem to vůbec kouřil. A začala ohromná taková krásná cesta bádání vědecko-technické knihovny, internetové informace, různé publikace a tak. A tam jsem teprve zjistil, co to konopí vůbec dokáže a jakým způsobem to konopí může být využito. Tak mi onemocnila moje maminka zákeřnou chorobou a tam jsem se poprvé setkal s výrobou krémů a mastí. Tam jsem skutečně na své mamince začal používat mastičky, které velice rychle začaly hojit pooperační jizvy, a tam jsem si uvědomil, že na tom konopí něco je. Vyléčit rakovinu mastičkou z konopí ale nejde. Honzova matka svojí nemoci nakonec podlehla, ale její syn, absolvent průmyslovky, už nastoupenou cestu neopustil. Konopí seté se mu stalo posedlostí, vášní a kartou, na kterou vsadil. Přesvědčilo mě to moje obrovské nadšení a ta energie, která z toho čišela. Bylo to nesmírně raketový, bylo to nesmírně silný a já jsem vůbec nepřemýšlel o tom, jestli to půjde nebo jestli to nepůjde. Já jsem to prostě chtěl nějakým způsobem prosadit a musel jsem se taky následně potom obklopit lidma, kteří zase rozumí určité věci, které já vůbec nerozumím. Čím víc je nápad bláznivější, tím víc si myslím, že je prosaditelnější. Já si totiž myslím, že to konopí až takový bláznoství není, protože když se podívám na ty atributy, co tadyhle ta konopná bylina nabízí, já už ji dneska nenazývám jinak než léčivka, tak ta síla těch léčivých vlastností prostě těm lidem se dát musí a to je poslání, co jsem tímhletím chtěl dát. Já tuto kytku nazývám naprosto geniálním výtvorem této planety. Ona je tady přes 1000 let, je to pravěká kytka, je naprosto krásná a je naprosto vyzrálá, takže jako proto mám vůči ní nesmírný obdiv.